Christmas, there is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true, baby. All I want for Christmas is you. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need, and I don't care about the presents underneath the Christmas tree. But I don't need to hang my stocking way above the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. And I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true, baby. All I want for Christmas is you. I won't ask so much this Christmas. I won't even wish for more. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for saying it. I won't even stay home, wait to hear the magic reindeer play. 'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Baby, all I want for Christmas is you, baby. All the lights are shining, surrounding everywhere. With the sound of children's laughter fills the air. And everyone is singing, I hear the sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you bring my baby to mine? Not for Christmas, this is all I'm asking for. I just wanna see my baby standing right outside my door. I just want you for my own, more than you can ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Jasná odpověď. So we'll drive as fast as we can go through the black night, black ice and the snow, until we see some street signs and we know we're coming home. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy new year. And so when the words we sing are gone, pray God's blessing continues on. In life and compliments this Merry Christmas. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. BDS, jo, takhle. A hned první česká si vzpomněl na to. Tinko, ty vole. Je tam BDS, kolimátor, jo, dobrý, v pohodě. Tam není BDS. Tam není Takže BDS. BDS by BDS. BDS. Je to BDS. Takže je tam BDS kolimátor. A jako další ceny, co tam jsou, tak jsou holstry. Jo? Takže fakt úplně super, za to moc krát děkujeme. A teďka bychom chtěli vylosovat někoho z vás, kdo teď prostě vylosujeme nějaký číslo, vy se ozvete, přijdete sem a můžete si vybrat z jedné ze 6 veden. Musíte si prostě vybrat. Jenom musíte otevřít, jo? A tamhle tu zadu ne, prosím. Jenom tyhle, tady těch 6, co vidíte před tím stromečkem. Musíš jít to říct, jo? Vzadu je totiž ta pistole. Musíš jít k té bedně a kopnout do ní. To je největší prdele, že my ani sami nevíme, kde je. Tak jdem na to. Dobrý, první číslo, jo? To nekoukej, ne? Já nevím, jak to funguje. Potom bude 13. Doufám, že to vypadne z toho rukávu. Tak jo, první číslo máme 49. Tak potlesk! Já říkám, že to ještě zálel, ty vole. Tak jo, vyber si jednu bednu. Vyber si jednu bedínku. Jednu. Má v kapse tiskárnu, to není fér. No, on si vytáhne, koukejte. No, ty vole, hnusnou. OK, tak prostě si ji zkus otevřít. Jak si ji otevřít? Tak si ho otevři. Když si nedokážeš otevřít, tak si to máme. Vytáhnou 14. Kdyby si použil druhou ruku. To nemůžu, jsem líná. A co tam máme? Nevím, něco co to je. Něco taktika, ale nevím co. No je tam taktika na magazín, ne? No jasně, to je holster. Jo? Je to holster? Jo? Tak pojďme. Je to tam? Jdeme dál. Druhý číslo. 14. Teď nevím, jestli to je 3 nebo 3. 3? Ještě, super. Manipulovaný. Okay. Vyber si jedno. Jednu bednu. Ale druhou zprava. Já si myslím, že druhá zprava je dobrá. Jo. Tamhle to taky hraje. Ne, to ne. Když to ale bude. Hazard. Ani nejde, vole. To měl. Jo, je tam. Mám jo. To je fakt, je to nějaký let. Udržíš to prosím. Jenom tohle. Ježišmarja. Tak to jim neukážu, si nezasloužíš.
Ta je dobrá. Paráda. Hodně libová. Vidíte to? Vidíte to? Ale pro příští hru tohle je hlavní terč, jo? Eržo, vidíš to? Jo. Takhle ty, Ondra, Paráda. To je všechno, díky. Okay. Třetí číslo. Máme 32. 32 je tady. Jo, tady je tu metru. Ale teď už je to jedno, už je tam to stejný. Třetí zleva. je tu prostřední. Vemí. Jako můžeš si vybrat i tu otevřenou. Veselý Vánoce! Mrcho nevěrná! To bys měl vrátit, jo. Takže stromečky. OK. Čtvrtý číslo. Čtvrtý číslo. Máme 41. No, super. Veselý Vánoce! Ty mrcho nevěrná! Parádička. Další holster. Paráda. Oči se to nikdy nevědělo. To neznám. Tak jo, ještě dvě. Ještě dvě. No, on si takovou to, vidíš, tak to jako klepe z toho rukávu. Ježíšek byl štědrej. $42? Falšovaný, nesouhlasím. No, super. Teď jde na jistotu, nečím. Veselý Vánoce! Ty mrcho nevěrná! Tak jo, a poslední. Ty žádnou nemá. Tam někdo grilluje, ne? 48. To seš ty, ty Veselý Vánoce! Mrcho nevěrná! Dobrý. Nicméně, jelikož, jak jsem říkal, Ježíšek je štědrej, Ježíšek byl vždycky štědrej a Ježíšek vždycky štědrej bude, za to jsme rádi. Action Shop se stará na ostatní z vás, který samozřejmě žádnou cenu nevyhráli, tu přece něco zůstalo. Jo? Kluci, hoďte mi sem to A prej si proto máme utíkat, jo? Můžete se o to poprat. Ale taky nemusíte. I tak jdeme, ne, kluci, jdeme, pojďte. Poslední cena, která tady čeká pro každýho. Je ta bedna. Je, že ty to uklidíte. Je. Celých 15% na nákup v Action Shopu. Ale pozor, při nákupu na 200 korun. To je 2000, kurva, ty vole. Takže každý si můžete jeden vzít. Je to pro vás Vánocu, tak ten stop. Jeden, no. 15% je rarinka. Ale teď vás I will make a list and send it to the north.